srdce motýlka, protože má v ledě modrá křidílka. Zůstane se mnou a já s ním pomalu se od něj líbat naučím. Líbat naučím. La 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 la. Na večer mu řeknu, milej motýlku, než-li usnu, obleť moji postýlku. Kouknu se jednou ze všech stran a vyletím z okna jako aeroplán, jako aeroplán. La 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 la. A potom navštívím jedno okno v podkroví. Páče tiše oslovím a on mi odpoví mi, koukněte se, přiletěl k nám motýlek, protože má párek malých křidílek. Zůstane se mnou a já s ním pomalu se od něj líbat naučím. Líbat naučím. La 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 la. Navštívím jedno okno v podkroví. Páče tiše oslovím a on mi odpoví mi, koukněte se, přiletěl k nám motýlek, protože má pánek malých křidílek. Zůstane se mnou a já s ním pomalu se od něj líbat naučím. Líbat naučím. La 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 la. Pomalu se od něj líbat naučím. La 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 la. S kým ste sem prišli dnes? S vnúčkou. A kde je? Katka čaká na namalovanie motýlika. Aha, idete bežať so Šarkanom? Ja nie. Čo máš na tváričke namalované? Motýlik. Krásne. A vieš, akými farbami to máš namalované? Modrou. A ešte? Bielou. A ešte? Zlato-žutou. S koľkými deťmi ste prišli? So 4. A s koľkými Šarkanmi? Že nehala som doma Šarkanov. Tak môžete púšťať deti. Maminka, no, jedine. Čo najčastejšie malujete? Motýliky sú v kurze. A na chlapcov? Chlapci chcú byť Batmani. A čo to máš namalované na tváričke? Batman. A prečo si chcel práve Batmana? Neviem. Máš rád Batmana? Kde máš Šarkana? Nemám. Tak si musíš kúpiť Šarkana, musíš si zabehnúť, že? Prídeš aj na budúci rok a so Šarkanom? Áno. A sami ste vyrábali Šarkana? Nie, v umeleckej škole vyrábali. A už aj deti bežali so Šarkanmi? Áno. A čo teraz vyrábaš? Šarkana. Aký materiál si na to použila? Krepový papier a tenký papier. A vieš, čo je dôležité pre Šarkana? Nie. No, aby fúkalo. A keď vyrábaš Šarkana, tak čo musí byť? Konštrukcia. Výborne. A ešte z akých materiálov je najlepší? Z tenkého papiera.